jasně, tak to je dobrý. Jednou vždycky ještě ne, tak... Jeden zadek. Tak pěkně ze spoda, Ne. Tak až vyfotíš, podrž tu spoušť chvíli. No co? Jo, jsem neříkal, ale že jsem nevěděl, kam mě máš dát. Tak můžeme. To vypadalo jako, že skoro jo, to má spíš jako... Jaká... Mi to tam. Jo, když se podíváš, tady mám 100 metrů. Je tam sucho skoro. To neberem. Troufy, centimetrový. Troufy 4 hodiny padaly. Vás nafotíme pak. Jestli ještě někdo... Ne, prosím, tam to máš Jestli jste všichni byli... Já jsem se tady vypnul, jo. Vychod se, no. Jo. Tak můžeme. Jsi nastavený. Nechceme pojď dolů, ne? Počkej. Tak jo. A nám nechal ty vraky, co nebrzděj. Hele, vylasnej minulý teď. Vůpech se to jmenuje, jo? Tak, zastává se to háj. Takže hele, tam si pojedeme. Ta zíťka je vyšší. No tak teda nevím, jestli se to dá přečíst. Ukončit a uložit. Děláte věhleč? To jsem ještě neviděl. Co? Ušpinil jsem ho moc.